Dáš mi to? Dáš mi to? Tak dej mi to. Dej mi to. Dej mi to. Dej mi to. Dej mi papuči. Honem, pojď sem. Pojď sem. Co blbneš? Bav. Dáš mi to? Dej mi to. Dej mi to. Ty brďo, ty jsi tak silná, že? Pojď sem. Bav. Bú. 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 Dej to. Bú. Ale šínka poprvé. Botu bere. Bú. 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 Pojďem, pojďem.